Zdravím vás, jmenuji se Drummond a vítám vás u tentokrát u třetího dílu z GTA 4. A minule vůbec někde jsme minule skončili, takže budeme prostě pokračovat asi tam, kde jsme skončili samozřejmě. Tak, jo, vlastně, už si vzpomínám, minule jsme skončili tak, že jsme failovali tu misi, takže si seženeme asi nějakou zbraň, nejlíp, že zabijeme policajta. Bych to tak asi typoval, jelikož ještě gun shop nemáme odemčený, a protože tady nemám žádný auto. Ne, nemáme zájem, Romane, nemáme. Nejedu nikam pro něj. Stát. Šulín. Tak vy. Stát. Vystupte si z vozu, prosím. Děkuji. Tak, nějakýho policajta bychom potřebovali. To je policejní stanice, tak tady by policajti mohli být. A žádná zbraň z něho nepadla, jako? Co jsem komu udělal, že tady nejsou zbraně? Bože. Já chci zbraň, pane bože, lidičky, co jsem komu urobil? Potřebuju zbraň. No, tak dobře, tak to zkusíme teda bez té zbraně. A já se ještě potom zkusím, kdybychom to zase failovali, což vyfailíme, tak já se zkusím zase po nějaký zbraně už opravdu podívat. Ale je mi divný, že to teda z toho policajta nepadlo, jako. Však ještě zkusíme ztratit nějakého policajta, který by byl tady po cestě nějak, by se tady coural. Co platí, jo. Jalčka, tak tady bychom u toho, tak tam ještě já jezdit třeba nebudu, ale... Nebo já zkusím, co by udělali třeba, když tam přijel tím jejich autem. Jelikož to Romanovo auto tam musí zůstat, aby jsme je mohli jim dohnat. Tak co se schválně stane, když se vezmu to jejich auto? Nemůžu. No, tak čekej, tady jde policajt. Tak, nemá zbraň. Šmejte. Co, sráči? No. Tak to, tak on má sice peníze, ale zbraň nemá. Co čumíš? Nějaká zbraň mi nebyla, pánové. No, tak to teda zkusíme z té zbraně. A když tak to zkusí, když tak to zase budeme opakovat a opakovat do nekonečna. Skočíme. Jump. Tak. Oni já sejka nesmím nechat ubrat moc HP, jelikož tady oni mě taky hodně mě masili a kvůli tomu potom mě tak rychle on zabil. A když tak si musí ještě, máme to peníze, tak si když tak... Chcipni. Tak,
Jasně, jasně. Jasně, je v pořádku, nebojte se. Tak, rychle nastup. Já vím, že asi se nemůžeme dohodit. Tak. Do nekonečna ještě dál. Já u tam mají svoje dny. A proč bych mu měl pořád pomáhat? Já mu nechci pomáhat. On je v průseru, tak proč bych já to musel hřešit? Já si snad tentokrát už pamatuju, kudy celkem jede, takže to nebudu tak failit. Tu jízdu, ale... Jesus. Tak se pomodli a umřeme. Mě by si moc třeba, kdyby byla jako třeba nějaká hra, ve který by to bylo tak udělané, takže prostě dobře, zabil vás, tak se vy se nespawnete, ale jako by ten příběh by se odvíjel o to, že vás zabil. By bylo docela zajímavý. Co se održíme? To je udělané tak, že on automaticky zrychlí, když vyjedete pomalu, on jede pomalu, když vyjedete rychle, tak on jede. Jasný. Jel. Tak jako nabouráme. No jasný, jasný, jasný. Tak. Škoda tady nejde třeba upravit ty vlasy, co on má. To by bylo docela zábavný. Tak to bylo docela vyřešený rychle. Tak. Co vtipný. A nožík nedostanu? Chci nožík. To je zmrdi. No tak, nožík jsme nedostali, ale aspoň že to máme za sebou. Ne. Snažím, když musím něco obcházet. Štvěte mě. To je takový vyzvánění. Tururu, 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 tururu. Tak, nazdar. Darden ain't a problem for you no more, cousin. Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pain. Tak. Jo, hurá, už jdeme. Tak, tohle tu misi jsme teda aspoň zvládli. A konečně máme teda za sebou. Začalo mířit, akorát tady jsme, bych řekl, že jsme měli docela štěstí, že on vypadl z toho okna. Jinak bych se vsadil, že nás zase zabije. A museli bychom to pakovat znova. Tak tomuhle tady z té schránce říkám brzdící schránka, jelikož do toho vždycky bokem nabourám, když tady vyjíždím tady tu zatáčku. Tak. Už tě nebude srát, příteli. Ano, chcete si to savenout? Tak. Tada. A rovnou, počkej, nejdřív bychom si mohli zajet pro hotdog. Když už máme nějaké penízky, tak zajdeme pro hotdogy.
tut, jedenika. No nebo ještě nezavíráš. Ne prostě, já samozřejmě musím ti to sídat. Tak, doplnili jsme si teda zdraví. A pojedeme na další misi. Ještě si to tady ty mise jsou tak blízko teďka. A bych řekl, že v téhle streamu si teda už začneme pracovat pro toho, jak se jmenuje ten Indoš. No to si nespomenu, to je jedno. Tam letěl teda dobře. Jo, přesně tak, přesně tak. A jak se jmenuje ten hajzl? Nevím, tak. Přeskočíme ukázku, která je trapná. A já myslím, že tady to auto tvoje, jenom ale to. Se tam neumím trefit. Tak. Rotterdam, jo. Romanova zákazníka. Brzdící sloupek. Jo, já jdu blbě, to je jedno. Myslím, že by to mělo být někde tady, takže. To je taky taková zvláštní jakoby agentura, že většina lidí si nenajímá jakoby drahou službu, která má vlastně jakoby, no, limuzíny, v uvozovkách limuzíny. Ale většinou si najímají taxíka, ale já vůbec neřekl, že jakoby něco takového existuje. Yeah. Začíná jaro a já opět mám alergii. Točíme a jedeme. Zatočíme a jedeme. Jinak teďka by tady tohle video snad vydám ještě dneska. Mělo by to vycházet častěji, jelikož teďka v podstatě jsou prázdniny. Do neděle, potom příští týden máme projekty, to bude taky volný. A to, takže teďka ty videa budou vycházet hodně často, takže třeba i dvě denně. A to je to. Takže bude hodně zábavy. Já jsme taky dneska ještě teďka před chvilkou natáčeli s juniorem to další díl Minecraftu, ale nevyhrdám ho, protože to bylo opravdu, jak si říct, shit. Protože v podstatě nic jsme tam neudělali, akorát jsme kecali kraviny a to je spíš takový jakoby live stream, kdyby to byl. Oh, policajti. Proč tu nevystupujou? Proč po nás jdou policajti, když my jsme nic nezákonného neudělali? Tak, snad teda před námi se žádný policejní auta neobjeví. Ale proč je ten kruh mezi okolem nás? Ne. Ne, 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 ne. To se mi snad zdá, to je zajsen. Nic nezákonného udělal, paní strážnici, to on. Cool. I think we managed to shake him. We just
Tak zahrajeme tady nějak do Luna Parku. Tak, a ztratili jsme, super. Tak, a jdeme teda odvízl zpátky do nějaký ty ulice. Tak, odvezli jsme ho teda zpátky na to místo, daný, nezajímá, nekecejte, nekecat. Jasný, můžeme tam teda jít na ty. A Roman nám teda lajkl další Facebookovou fotku. Super. Tak, teďka se vrhneme teda ještě na nějakou poslední misi. A... teda pro tenhle díl bych si, že by to stačilo, ještě chci dneska nahrát SimCity. Jakož to opravdu taky dlouho nebylo. Takže tak. Zajdeme za Romanem. A nebo zkusíme tady tu misi nějakou tady pro tohohle člověka, co tady. Vždycky tady nějakou nabízí. Nazdar, kámo. Tak úplně bílej. No, jasně, nějaký zase pošuk. No, aha, tak to bylo všechno. To byla ta mise. Tak, teda se vrhneme teda ještě na tu nějakou, pro toho Romana. Bacha, lidi. Já ti říkal bacha. Zase opravdu nezajímavá ukázka. Tady ty ukázky jsou opravdu dlouhý a nezajímavý, takže toto, vezmeme si nový auto, protože jsme jeli s tím starým. Tak, zahneme. Všechny nosí beranice, to je jako když jsme prostě byli v Rusku, tyjo. Úplně. To je neuvěřitelný, tady to incredible. Kurva, tak kde je, tady to je. Alright, brother, follow that Dylan Street in Shotlock. Jo, to je tady pan Hulička. Co mi tady hodně líbí, jak on když toto, když on jede tak, úplně jak se všude hulí z těch okýnek, teda většinou. Jo, máme pistole, zlatá pistole. Yeah, my man Roman's cousin. Thanks, respect. All right, there be the spot up there. Watch out for any badness. Sure. Well, jako gangster, chtěl by to spíš nějakou černou tu kůži. No rasistický. No racist. Tak, přišli tady ten kšeft a podle mě si to nebude. Já se to vymklo kontrole brzo. No, že se to vymklo vlastně. A nějaký opožděný reakce. Chcipni.
Uhu. O kurva. OK, tak ty jsme v hříje, tady ty hovada. Takže to. Tak, máme, pozbírali jsme nějaký náboje. Takže jich máme hodně, což je super. Vůbec jim to nepřijde podezřelý. Dlížíme od místa střelby. Prostě ne. No problém, to se stalo. Vy mít něco společného s tou střelbou, to snad, vy snad ne, vy vypadáte jako slušného šance. To znělo teple. Ty jsme docela jako dobrá taxikářská služba. Tady tohle se to jako zajistříme lidi a to. Jasně. Tak. Máme teda všechno hotovo. Uložilo se nám, Roman nám lajknul další facebookovou fotku. Takže si myslím, že by to tady pro tenhle díl opět stačilo, teďka mu jenom voláme akorát, že mysl je splněná. A to je, tady by tady to pro ten díl, s tím díl myslím stačilo. Takže se mějte hezky, lajkujte, odebírejte, pokud chcete vidět další videa a pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like. A nezapomeňte se kouknout na moje další videa, už jich tam mám poměrně 9 a tady to bude 10. takže krásná 10. Takže se mějte a čau.